Čus, já jsem Tuan a dneska si ukážeme, jak objednat přes Superbuy věci z Číny. Za posledních 6 let a přes 100 poslaných balíků jsem vyzkoušel nespočet agentů. A za mě můžu suverénně říct, že Superbuy je ten nejlepší a nejlevnější agent, který budeš používat. A ještě taková třešička na dortě. Superbuy je tady s náma už od roku 2012, takže to není jako TikTok agent, který vznikl předevčírem. Ukážeme si postup krok za krokem, jak na počítači, tak i na telefonu. A pokud dodržíš tyhle ty kroky, tak se nemůže stát, že se něco posede. A nebo že bys přišel peníze. A proč se ten agent vůbec musí používat? Je to kvůli tomu, že spousta prodejců obchoduje pouze v rámci Číny, což znamená, že pro nás Evropany není možné ty věci objednávat standardním způsobem. A dneska si ukážem, jak objednat věci přes můj webshop tuanfinance.com, Taobao, Weidian, 1688 a Youpu. A ještě teda lehce zmíním něco o WhatsAppu. Celkově teda jak objednat přes Superbuy, jak nakoupit, jak vrátit a jak poslat balík domů. A jako bonus ukážu, jak se používá Alipay, což je něco jako PayPal. Mimochodem má 2x víc uživatelů než PayPal. A je to čínská super aplikace, přes kterou když si dáte kartu například z Revolutu, tak dokážete platit celá bez poplatku. Oproti agentům jako Mulebuy, Opbuy a další, kteří si účtují skoro na každý platbě klidně až 10% navíc. A jako druhý bonus vám ukážu, jak vás každý agent ovojebává na skrytých poplatkách z objednávek přes Taobao. Čínský agent, tak to je vlastně přeposílávací služba, která za vás nakupuje, uskladňuje vám věci, zároveň po uskladnění vám je kontroluje, zasílá vám fotky na kontrolu a pokud za vás jsou ty věci v pořádku, tak vám ty věci konsolidují neboli že vezmou víc věcí a zabalí to do jednoho balíčku a ten vám pak nechají poslat domů. Prvně, než začneme, tak je potřeba Superbuy účet. Registraci najdete na mém webu anebo v popisu videa. Za registraci přes tenhle ten odkaz dostanete přes 500 juanů v kuponech, což je vlastně sleva na poštovní, což se za mě určitě hodí. Účet je samozřejmě potřeba potvrdit a e-mail vám dojde do 10 minut. Pro mobilní uživatele můžete buď Superbuy používat v prohlížeči, anebo si stáhnout aplikaci. Odkaz zase najdete samozřejmě v popisu. Existuje více způsobů, jak objednat anebo hledat produkty, ale my si ukážeme ty úplně základní. Jeden ze způsobů je například přes můj webshop tuanfinance.com, že odkaz vám samozřejmě nechám v popisu. Najdeme na můj webshop, tak na horní liště na nás tady svítí registrace anebo záložka Find. Máte tady ještě záložku outfity, prodejci, blogy a tutoriál. Tutoriál je vlastně to samý, co je jako tohleto video, jenom je to v textové podobě. Registraci už máme za sebou, takže nás zajímá ta část Finds. Nás tady vyskočí okýnko, což je důležitý upozornění, že tento web nespracovává ani neprodává žádný produkty, že to je pouze galerie. Tím se samozřejmě pojí to, že nikoho nenabádám, aby kupoval repliky, takže to používejte s naprostou obezřetností. Já jsem s tím v pohodě, takže já se tady odkliknu. Hned jak si tady najdeme, tak můžeme vidět různé produkty a na horní části vidíme taky filtr, podle kterého si můžeme filtrovat značky, typy věcí, třeba trička, kalhoty nebo například šperky, doplňky, hodinky. Myslím, že jakmile si vybereme tuhle hlavní kategorii, například trička, hned pod tím si můžeme vybrat další podkategorie, ve které jsou ještě detailnější filtry. To znamená třeba délka rukávu, design, jestli to má mít zip, nemá mít zip, jestli to má být krůnek a tak podobně. Dál tam máme barvy, nějaký orientační velikosti a samozřejmě řazení podle cen a tak dál a tak dál. Myslím si, že tohleto websheetové rozhraní je lepší než jakýkoliv Google Sheet anebo Excel sheet, který na internetu kolujou. Celkově jsem to dělal hlavně tak, aby se to líbilo mně a věřím, že tyhle ty funkce budou vyhovovat každému. Tady najdeme třeba na to první tričko, můžeme ještě hned vidět, že je to označený handpick a to jsou věci, co jsem já anebo někdo v mém okolí koupil a je s tím samozřejmě spokojený. Když si zobrazíme ten produkt, tak vidíme detailní filtry a popis. Přes slideshow se můžeme podívat na detailnější fotky a hlavně na konci je vždycky velikostní tabulka. Ta je za mě důležitá kvůli tomu, že ne každá velikost u každého výrobce je vždycky stejná. Neexistuje totiž žádná světová norma, že S musí být takhle a takhle velká. A proto je vždycky důležitý se třeba s krejčovským metrem změřit. Čísla totiž nelžou. Než půjdeme dál, tak si ještě ukážeme, jak se objedná přes to Youpu. Na mém webu, když půjdete do záložek prodejci, tak si můžeme rozkliknout jakýkoliv prodejce. Já si tady otevřu třeba Union Kingdom, který je mimochodem skvělý prodejce na blanks a rozkliknu si jakýkoliv produkt. Po rozkliknutí, jak jsem zmiňoval, je to galerie produktů. Tady máme detailnější fotky a k tomu tady ještě nějaký popisek. Potom, co se ho zkoukneme, tak nás bude hlavně zajímat odkaz na Taobao Store, Weidian anebo 1688. Takže vždycky koukejte na takový odkazy. Ten odkaz na Taobao si teda skopíruju, půjdu zpátky na Superbuy a do vyhledávací lišty vložím ten skopírovaný odkaz. A po otevření zase vidíme ten inzerát. Jedna z dalších možností objednávání je například přes WhatsApp. Je hodně prodejců, kteří nemají veřejné obchody a pokud si člověk něco chce objednat, tak je musí kontaktovat. Tímhle stylem se například objednávají brýle, zlaté šperky nebo hodinky anebo věci, které se dělají custom. Pro nováčky tohle to úplně nedoporučuju, protože to může znít dost složitě. Takže bych prvně se seznámil s tím rozhraním se vším všudy, než bych se divenul do této části. Prvně, než začneme cokoliv scrollovat, tak si nastavíme jazyk a měnu. Já tam v angličtině, vy si dodejte do jakéhokoliv jazyka, který vám vyhovuje. To samý změnou.
zelenou. To na počítači vidíte na horním panelu a na mobilu v sekci Home a tam kliknete na ikonku, která je vlevo nahoře. A nebo v Meet to najdete taky. Ale já vždycky doporučuji to nechat v angličtině a v čínských juanech. Kdo nerozumí konverzím, čínský juany se používají kvůli tomu, že čím víc konverzí je, tím víc ztrácíte peněz. Nedává totiž smysl, abyste šli z korun na dolar nebo euro a pak znova na čínský juan, když můžete rovnou z korun na juany. Čím víc mezičlánků, tím víc ztrácíte peněz. A to platí i pro Slováky. Objednávání ukážu na těch rybích flipflopkách. Kliknete na zobrazy na Superbuy, tak vás to na Superbuy přehodí. A hned na úvodní stránce vidíme fotku produktu, ceny. Dál tady máme nějaký slova o tom, jak to funguje. To znamená, že zakoupíte přes Superbuy produkt, počkáte, než to prodejce pošle na jejich sklad. A jakmile to projde kontrolu od Superbuy a od vás, tak zaplatíte mezinárodní poštovní a oni vám to pošlou domů. Tady vidíme Chinese shipping fee, což je domestic shipping, neboli vnitrostátní pošta. Stejně jako platíte například za balíček salzy, tak platíte tady domestic. Tady vidíme různý barevný provedení, co tady prodejce nabízí a v velikosti. Když si sjedeme ještě dál, tak tam většinou bývají velikostní tabulky, ale v čínštině, anebo třeba detailnější fotky. Nakliknu si tady třeba zelený ve 43 a dám do košíku. Můžete to teda samozřejmě zaplatit hned, ale já doporučuji si ho vždycky dát prvně do košíku, kdybyste si to náhodou rozmysleli. Na mobilu máte ten košík dole a na počítači ho máte tady vpravo. Když si to otevřeme, tak zase vidíme barvu, velikost a cenu. Já dám teda checkout. Myslím, že první to bude chtít, kam to budete chtít poslat, takže do Česka, Slovenska nebo kdekoliv jinde bydlíte. A u některých věcí vás Superbuy předem upozorňuje, jestli prodejce přijímá třeba výměny nebo vrácení. Jelikož mi to nevadí, že bych u těchto žabek to nemohl vyměnit, tak to teda potvrzuju. V další části tady máme inspection service. To jsou vlastně QCčka, neboli že vám to otevřou ten balíček a kontrolujou, nafotí. Tohle to mějte vždycky na ano. Další je inbound method, neboli jak vám to budou skladovat. To první je odstranění vnějšího boxu. To znamená, že když vám prodejce například pošle boty v double boxu, neboli v originální krabičce a ještě vnější krabičce na ochranu, tak vám Superbuy automaticky při naskladnění tu vnější krabici vyhodí. Já mám tohle teda vždycky vybraný. A to druhý je, že tu vnější krabici nechají. To vždycky nechávám pouze, pokud nakupuji něco křehkého, například brýle. Po tomhletom základu tam jsou pak dodatkové služby. Vlastně jediné, co nás tady bude zajímat, jsou detailní fotky. Už ze začátku vám dají 3 fotky a z objednávek přes Vadian anebo například přes Xiaomi dostanete 3 fotky navíc zdarma. Tak těch fotek dostanete celkem 6. Ta příplatková fotka stojí 2 juany nebo 6 korun. Po rozkliknutí si můžeme zadat požadavky, které chceme. Například ať nám to změří, anebo vyfotí nějaký detailní logo a tak dále. Každá ta jedna fotka je jeden požadavek. A já to používám teda minimálně. Dál tady máme remarks, což jsou poznámky, a tam si můžeme napsat, aby ten náš agent nebo náš nákupčí napsal něco třeba tomu prodejci. Například, aby se to zeptal, jestli to má skladem, kdy to odešle a tak dále. Já tady dávat nic nebudu a v neposlední řadě tady máme ještě nějaký kraviny na odsouhlasení. První je potvrzení, že vám automaticky budu strhávat peníze, pokud ten prodejce bude chtít poštovní navíc. Poštovní vždycky vypočteno na jednu věc, takže když objednáte třeba 5 párů bot, tak po vás pak prodejce bude chtít ještě 4krát poštovní na. Já to mám teda z 99% vyplíst, s tím, že to platím vždycky manuálně po upozornění. Dál tady máme disclaimer, že to může být replika, že to může být křehký, bla bla bla. Takže já kliknu teda klasicky jenom na disclaimer a dám submit. A na zaplacení vždycky doporučuji jít přímo do mobilní aplikace, protože Alipay na počítači je strašně zdlouhavý a strašně zdržuje. A co já dělám teda osobně? Já vždycky dávám prvně peníze do peněženky a pak ten produkt vůbec kupuju. V telefonu půjdu do Mi, dám top up, dám tam částku, což je teda 25 juanů, sedu dolů, vyberu Alipay a dám nabít peníze. Přesměruje mě to na Alipay, přes který platím. Platba trvá 1 vteřinu, takže tam peníze máte hned. Po nabití peněz to teda zaplatím a teď vlastně čekám, než to přijde na sklad. Po objednání si můžeme zkontrolovat produkt orders. Na mobilu se to jmenuje Sign. Tím zase vidíme cenu, barvu. Vidíme tady ještě samozřejmě order status, jestli je to zpracovaný, nakoupený, případně poslaný v rámci té Číny, naskladněný a tak dále. Já tady ty žabky už teda mám, tak vám to ukážu na nich, jak to vypadá, když to přijde. Můžeme si tady všimnout after sales a že u toho tady běží timer 2 hodiny. Ty žabky tady už mám delší dobu. Když vám to naskladní, tak to tady ukazuje 120 hodin, což je 5 dní. To je lhůta, ve který si můžete žádat o vrácení anebo výměnu zboží. Já tady mám 2 hodiny, protože jsem to objednal už 5 dní zpátky. Kdyby s tím náhodou byl nějaký problém, tak tady můžeme kliknout na after sales. Na telefonu stačí kliknout na horní část a vyskočí nám tady okno, že první vrácení nebo výměna v měsíci je vždycky zdarma. Co se týče poplatku od Superbuy, jinak si učil nějaký 6 juanů, což je cirka 20 korun. Naklikáme si tedy vrátit nebo výměnu, důvod a nějaký text k tomu. Já to teda vracet nechci, tak to vypínám. Už můžeme jít do skladu nebo do My Warehouse. Ve skladu uvidíme všechny produkty, které nám už přišly na sklad. Samozřejmě, že jakmile ty věci přijdou na sklad, tak dostanete notifikaci. V tom skladě si můžete zobrazit produkty, zaplatit například dodatkový příplatkový služby, které jsme si zmínili už u objednání, nebo například poslání věci. A rovnou v tom skladě si teda ukážeme, jak ty věci poslat. Jeden z hlavních rozdílů mezi shipping expertem a manuální submisí je, že u shipping experta platíte většinou skutečnou částku a u manuální submise dáváte větší depozit, než ve skutečnosti je. To znamená, že si účtou víc. Ale jak jsem říkal, je to pouze depozit. Ten depozit se vrací do 5 pracovních dnů od doby, co to zaplatíte. Což je potom, co Superbuy předá balíček kurýrovi a ten kurýr to na jejich skladě přeměří a převáží znova, aby zjistil tu skutečnou váhu a velikost. První je shipping expert, což je lepší rehearsal, anebo manuální submise. Ukážeme si tedy
teda obojí, pro nováčky i pokročilejší, doporučuji používat Shipping Experta. Je to placená služba, která stojí 20 juanů, což je nějakých 60 korun za 10 věcí a za každou 11. věc a další se připlácí 1 yuan navíc. Služba spočívá v tom, že vám vezmou věci, které si vy vyberete, předem vám je připraví, zabalí do balíčku, navrhnou vám nějakou cenu poštovného a hlavně, co je důležitý pro nováčky a oproti třeba tomu rehearsal, je, že vám vyberou linku, kterou to poslat. Takže to máte skoro bez starostí. A ten poplatek je skoro zadarmo. Jediný, kdy teda nedoporučuji používat Shipping Experta je, pokud posíláte málo věcí, to znamená třeba do 5 věcí a když to má po 2 kg. Pak mi přijde Shipping Expert docela zbytečný. Naklikám si ty věci a dám Shipping Experta. V první části nám to teda ukazuje, jak to funguje. Neboli vybereš věci, zaplatíš za službu, pracovní skladu ti to připraví a udělá ten návrh. Pak buď zaplatíš poštovný, anebo ti to strhnou z peněženky podle toho, jak si to nastavíš. Superbuy to přepošle ke kurýrovi a ten ti to přiveze. V první části si můžeme zkontrolovat věci, buď je odstranit nebo přidat další. Pak tady musíme zadat adresu, aby věděli samozřejmě, kam to poslat. Já tady už nějaký předpřipravený adresy mám, tak vám je ukážu, abyste věděli, jak to má vypadat. Jediný, co teda upozorním, všechno pište bez diakritiky, bez háčků, čárků. Telefonní číslo musí být s prefixem, neboli plus 420 pro Česko, plus 421 pro Slovensko. A taky musíte dodržet mezery. Dál tady máme rozdělení balíčku. Tohle doporučuji mít vždycky na ano. To je, že pokud máte moc věcí, tak vám to rozdělí do menších balíčků. Většinou se to používá, když máte na třeba 10-15 kg. Dál je tady timeline plan. Doporučuji to vždycky teda nechat na prvním. A je to kvůli tomu, že tady jsou linky, které používají triangle shipping. A to je, že to posílají prvně do nějaké země v Evropě. Pro Česko a Slovensko to bývá většinou Německo, kde je jednodušší proclení a to co se přesto právě většinou neplatí. Dál tady máme packaging plan. První je, že si chcete zanechat úplně všechno, což nedoporučuji. Já vždycky doporučuji rozkliknout si package removal a nechat si klidně package removal SOP hned to první. Pracovní skladu sám určí, jestli ty věci potřebujete, anebo ne. Například krabice od bot. Je to kvůli tomu, že poštovní se platí buď za váhu, anebo za velikost. Dělá se to podle vzorce, který určí, co je větší. A jakož krabice od bot je zbytečná váha, protože to je jenom vlastně papír a prázdný vzduch, tak vám to většinou vyhazují. Samozřejmě nechávají, pokud posíláte například braille nebo něco a určí, že jsou ty braille křehký, tak vám je samozřejmě nechají. Nebo dál u toho si můžete vybrat konkrétně, co chcete odstranit, anebo na konci si to můžete napsat do poznámek, podle kterých se pak řídí. Další část je tady deklarace. Většinou se doporučuje 10 až 12 dolarů, ale z mý zkušenosti je to úplně jedno. Jak se to posílá přes to Německo, přes ten trojúhelník, tak je to tam úplně jedno. Jako jedna z posledních věcí, tady máte sending plan, tam můžete dávat své poznámky, neboli třeba, aby vám rozložili box, použili vákuum na oblečení nebo na paferky a tak dál. Můžete tam něco psát, ale většinou nemusíte. Jako jedna z posledních teda, forma placení poštovního, až vám vymyslí ten plán. Jak jsem říkal už na začátku, buď vám to strhnou z peněženky, anebo to zaplatíte sami manuálně. Tím, že když vám to strhnou z peněženky, tak je to samozřejmě rychlejší. Já to mám většinou na manuálně, pak tam jsou zase podmínky užívání, tak to mám samozřejmě přečtený, stačí zaplatit a počkat. Pro ty pracovníky skladu to většinou trvá 1 až 3 dny, ale z mojí zkušenosti, když tady v Evropě to dávám většinou večer, tak než se zbudím, tak už je to hotový. Ale i kdyby nebylo, tak se nebojte, mají na to až 3 dny. Tím, že co se u tohohle pojí, je, že trpělivost přináší růst. Dál si ukážeme teda tu manuální submisi, kterou teda, jak jsem říkal, nedoporučuji. Pokud teda posíláte víc věcí, můžeme si tady manuálně vybrat jakou linku, což nám teda Shipping Expert vybere sám za nás, ale v manuální submisi musíme my. Vždycky doporučuji vybrat linky, které jsou duty free nebo tax free a buď DHL, anebo vyberte to nejlevnější. Ale osobně doporučuji to DHL. Zase si tady zadáme částku procení, můžeme si tady zaplatit za pojištění, když si chceme odstranit krabice nebo obal, příplatky služby. Jak jsem říkal už u Shipping Experta, já používám jenom vákuum a případně rozkládání krabic od bot. Ostatní, například rohová protekce a takový, jsou podle mě ztráta peněz. Pokud teda neposíláte nějaký křehké věci. Potom, co si teda všechno vyberete a odklikáte, tak vpravo vidíme nějaký depozit a vidíme naše kupóny. To se rozklikněte a zadejte si ten nejvyšší kupon, který vám to umožní. S tím, že jeden z důvodů, jak jsem říkal, proč se nepoužívá manuální submise, je třeba to, že oni určují cenu podle systémového objemu. To znamená, že vám to vždycky napálí do nesmyslu. A u tohohle vy prvně dáváte depozit nebo nějakou zálohu. Ta cena, kterou tady prvně vidíte, není ta finální. Z mý zkušenosti vrací většinou 40%, ale je to úplně bez poplatku. Což je ten rozdíl oproti třeba Shipping Expertovi. Například, když budete chtít odeslat balík přes manuální submisi a estimate nějakých 660 juanů, což je okolo 2000 korun, tak potom, co to Superbuy odešle ke kurýrovi, tento přeměří, zváží a nacení znovu, tak vám teprve vrátí ten zbytek. To znamená, z 2000 korun by vrátili nějakých 800. A to je vlastně všechno. Stačí zaplatit a pak zase čekat. Do Česka, ať už používáte první nebo druhý způsob, tak to trvá většinou přes ty duty, tax free linky, například DHL, okolo 2 týdnů. Potom, co zaplatíme to poštovní, tak se nám balíček ukáže v mých parcelách a ukážu vám tady názorný příklad, jak vypadá balíček a hlavně ta cesta do Evropy, konkrétně do Česka. Tak si to když tak stopněte a podívejte se na to. Hlavně u toho mějte trpělivost. Je potřeba si uvědomit, že ten balíček letí z Číny, je to z druhého konce světa. Takže se to tady fakt neobjeví za jeden den. Pokud se vám tady neukáže update do 5 pracovních dnů mimo víkendy, tak pak kontaktujte agenta, anebo mi napište na Discordu
Discordu a já vám s tím pomůžu, aby se zjistilo, co s tím je. Jak založit Alipay, najdete u mě na Discordu, s tím, že stačí stáhnout aplikaci, kterou vám nechám v popisu, vložíte tam své telefonní číslo, ověříte si ho, potom půjdete do mýho účtu a tam si přes záložku Bankcard vložíte kartu z Revolutu. Jak se zakládá Revolut a jak si založit kartu na Revolutu, to ukázat nebudu, je to případně zase na Discordu. Ten Revolut se používá kvůli tomu, protože Revolut podporuje držení čínské měny, což umožňuje platit pak tak skoro u každého agenta, platíte až 10% navíc na každém produktu a na každý platbě. V Číně totiž existuje docela tvrdý zákon na měnovou politiku, kdy jakákoliv konverze z cizí měny, třeba z dolarů na yuan, musí jít přes státem pověřený podnik a platí si za to poplatky. Co jsem našel, tak ty poplatky bývají mezi 2 až 4%, ale spousta agentů se nebojí vzít klidně až 10% a zbytek si nechává jako skrytý poplatky. A Alipay je něco jako oficiální platební způsob v Číně a když tam používáte právě přímo juany, který si směníte na Revolutu, tak dokážete přesto platit bez poplatku. Jenom je důležité zmínit, že bez poplatku je to do 200 juanů. Takže když chcete koupit něco dražšího, to uděláte jednoduše tak, že dáte do peněženky třeba 200, 200, 100 juanů a máte tam 500. Každý to nabití trvá 10-15 vteřin. Takže to je fakt hned. Taková zajímavost. Každý agent, kromě Superbuy, má přes objednávky na Taobao skrytý poplatek. Taobao někdy v roce 2024 nebo 2025 zlepšil zabezpečení a od té doby žádný agent nedokáže správně vytáhnout cenu. Většinou si berou 1 až 3% navíc. Superbuy to většinou do jednoho dne ten rozdíl vrací oproti té skutečné ceně. A všichni ostatní agenti si tohoto nechávají jako poplatek. Ukážu vám tady konkrétní kalhoty, u kterých mi bylo naúčtováno 233,85, ale 4,85 mi bylo vrácený kvůli tomu, že na Taobao ve skutečnosti stály 229. A to je zase jedna z velkých výhod Superbuye. Člověk si může říct, že to je sice třeba jenom 15 korun, ale to se hodně rychle sečte. No a to je k tomuhle tutoriálu všechno. Jestli se chceš dozvědět víc, určitě se připoj ke mně na Discord, kde se snažím budovat komunitu a kde samozřejmě pomáhám, pokud tam jsou nějaký trouble. Budu rád, když mi tady zanecháš like, odběr a samozřejmě zvoneček. Samozřejmě všechny odkazy, aplikace v tomhletom videu zmínil, vám nechám v popisu videa. A to je všechno. Díky za sledování a třeba příště.